Pepi nějaký u novýho videa, hele, dívejte na ten můj červený nos. Zrovna jsem přes něj dostala, jsem zlobila, dostala jsem od Bohla přes držku, jo? Tak kicáš, zrovna to... si zdala lajnu, ty vole. Ne, děcka, to je přesně ono, no. Mám úplně červený ryb, a kdybych brečá nebo něco, prostě to tak mám, asi tím, jak furt smrkám, alergik, tak mám červený nos, no, takže prosím vás, nic se neděje, všechno je zalité sluncem, můj červený nos ani neznačí alkoholismus, ani domácí násilí, je to jenom alergie, jo. To je přesně důvod, proč já musím nosit make-up, já ani jakože já mám hezkou pleť, úplně v pohodě, ale prostě ty nevyrovnaný barvy, jako na tom, to je strašný, no, tak proto vždycky to musím sjednotit. No, ale o tom nebude dnešní video, bude to sice o kosmetice, ale ne o tomhle, jo. Dnešní video budeme porovnávat kosmetiku, dekorativku z drogerky Amerika versus Česko. Ale ještě než se k tomu dostaneme, tak mám k vám samozřejmě pár věcí a reklamní okénko. Prosím vás, jedna věc, mám dotaz. Máte Instagram a máte odběr na pipinění.cz a mohla bych ho vidět, kdo ho nemá, tak samozřejmě velký špatný, rychle to napravit. Kdo nemá odběr ani na tomhle tom kanále, opět velký špatný a opět to rychle, right now, napravit. No, tak to jsem chtěla, ne, ještě jedna věc, prosím vás, další kecací video bude další kecací video a bude to na téma partnerské vztahy, jo, vybrala jsem teďka, co mám screenshoty od vás z Instače. Takže téma budou partnerské vztahy. Takže i vás tady na YouTube, pokud třeba nemáte Instač, pokud vás zajímají nějaký dotazy nebo nějaký třeba máte něco vy na srdci, co byste chtěli k tomu tématu říct, tak prosím vás, pište do komentáře. Téma jsou partnerské vztahy. Žádný kdyplán, minko, ani podobného. Není to klasický ask, ale bude se to týkat prostě témata partnerských vztahů. Takže zkuste ty otázky směřovat k tomuhle z tomu tématu, jo? A na Instagramu, kdo sleduje, tam teďka určitě probíhá výzva, abyste mi psali. Tak, to je jedna věc, to jsem chtěla, jo, výherce z minulého videa budeme vyhlašovat na konci. A kdo nechce čekat, tak se můžete podívat dolů do komentářů a já jsem ho tam napsala do komentáře a připla jsem ho tam, takže komu se nechce čekat, můžete se mrknout teď, ale vyhlášení si dáme na konci, jo? Takže tak, tohle to doufám, že jsem řekla všecko a vrhneme se teda na to porovnávání. Hele, ještě jedna věc, byla bych ráda, abyste to nebrali úplně tak jako striktně, to porovnávání, a abyste to tak brali jako spíš obrazně, a to hned ze dvou důvodů, protože když jsem třeba brala make-upy v Americe, tak tam je jako fakt hrozně velká škála odstínů, fakt jako to teda tam vždycky klobouk dolů, tam vybrat odstín, to je jako prostě pohoda, jo, to je super. Když jsem byla tady v drogerii, tak tam to s těma odstínama bylo takový slabší, takže já jsem to na co trošku podcenila, že jsem třeba měla jakoby vám napsat, jaký jsou tady odstíny a podle toho jsem měla vybrat ten odstín v Americe. Nenapadlo by mě, že když táhnu po odstínu v Ameru, že ho tady nenajdu. Takže tohle z toho, takže ono totiž je dost možný, že třeba i stejný make-up plácnu třeba koupený v Česku, ale bude třeba mít jiný odstín, tak si myslím, že i tam klidně může být prostě rozdíl třeba v té kvalitě nebo konzistenci nebo něco, jo. Takže nebude to úplně jako tip-top, abyste s tím byli nějak obeznámení. To je jedna věc. A druhá věc je ta, že bych byla ráda, aby to nevedlo k nějakým jako tady bojům Amerika versus Česko a aby jsme se od té kosmetiky nedostávali někam úplně nesmyslně k nějakým prostě zbytečným debatám, jo. Tady tenhle ten nápad totiž vznikl kde jinde než na Instagramu, že jo, kde byste už dávno měli mít odběry, ale tenhle nápad vznikl právě na Instači, protože já jsem, když jsem točila nějaký storyčko nebo něco, když jsem si v Ameru koupila tuhle tu řasenku L'Oreal Lash Paradise, tak jsem si tam hrozně chválila, že je perfektní a za ty prachy úplně super. A vy jste mi hodně, nebo jakože sledující mi tam hodně psali, že je to velký rozdíl oproti české, že ta americká je super a že ta česká jako se to s tím nedá porovnávat, že jakoby by bylo fajn to možná zkusit třeba do videa porovnat. No a nějak jsme se k tomu tady tomu dostali, já jsem to tam jakoby víc rozebrala na tom Instagramu a chodili mi fakt návaly zpráv, že jako stačí třeba i stejný produkt koupit, já nevím, v Německu nebo někde jinde v Evropě a ta kvalita je úplně jiná, jo. Takže čemuž jakoby věřím, že to tak může být, tak jsem říkala, že by mohlo být docela zajímavý si ty produkty zkusit porovnat.
třeba jak to je prostě Amerika versus Česko, jo. Takže takhle se tak to vzniklo, nic víc, nic míň, nic tam nemusíme hledat, takže to bude takový jenom pro zajímavost a nemusíme z toho vyvozovat nějaký úplně radikální závěry, jo, no. Jo, no, jo, takže tak. Jdeme na to, co teda máme? Ty produkty jsem vlastně vybírala na základě vás, dávala jsem opět výzvu na Instagramu, co mám teda v tom Ameru koupit a co si porovnáme tady s Českem. Takže jsem brala L'Oreal Makeup True Match, který určitě znáte. Trošku jsem se bála, že si budu muset ty produkty poznačit, protože abych věděla, který je z Česka, který je z Ameriky, ale když se na ty produkty podíváte, tak je každý úplně jiný a je jasný, který je z Česka, který je z Ameriky. Takže je to úplně jiný design, jiná lahvička, jiný všecko. Má to teda stejný, oba dva mají 30 ml. A český teda máme odstín Golden Beige a americký máme odstín Nude Beige, jo. Takže bude ten odstín bude trošičku jakoby jiný, ale tak v porovnání jako zhruba nám to bude určitě stačit. Další tady máme make-up od Maybelline Fit Me, který určitě dobře znáte, je hodně oblíbený. Já jsem ho teda za sebe ještě ani neskoušela, takže aspoň to bude pro mě úplná premiéra. A jak zase můžete klasicky vidět, tak jsou to úplně jiný obaly. Oba dva mají 30 ml a česká verze má odstín Golden Beige a americká verze má Light Beige, jo. Takže zase tam jsme trošičku jakoby jinde. A tak uvidíme. No, dostáváme se k řasenkám. Koupila jsem od Maybelline Lash Sensational, taky pěkný jazykolam. A tam jsem taky trošku se sekla, protože jsem já kráva blbá zas nečuměla na nápisy a omylem jsem v Ameru vzala tmavě hnědou, ale ona je tak strašně tmavě hnědá a že černá, no tak snad nám to nebude, to je jak svíňa, že? Snad nám to nebude úplně vadit, no, ale to jsem si oblíbila jakože obě. No, pak tady máme teda ještě další dvě řasenky, o kterých jsem teda mluvila, je to od L'Oreal Lash Paradise, kterou jsem si právě tu americkou verzi oblíbila. Českou jsem ještě neskusila, takže uvidíme, doufám, že z té americké něco ještě vymáčknem, protože jsem ji používala, tak snad nám tam něco ještě zbylo. No, pak tady máme ikonu takovou mezi rtěnkama, což je Superstay od Maybelline Matte Ink. Vzala jsem samozřejmě růžovku a to máme odstín stejný, máme odstín 30 Romantic, ale když se podíváte na ty produkty, tak je zase každý úplně jiný, jo? Že zase jsme prostě úplně jinde. Česká verze je menší. Nemohla jsem najít ty mililitry, protože ta americká má 5 ml a ta česká se podívám na asi na internet, protože tady to prostě není nikde napsaný, ale jako myslím si, že by to asi mělo být stejný, ale nevypadá to tak, že by to bylo stejný, takže tam uvidíme teda možná, že bude rozdíl i v té gramáži. Já vám sem dám, když tak dolů disky do popisku, kolik který produkt stal, abyste si mohli porovnat třeba i ceny. No a pak tady mám ještě úplně super záležitost od Maybelline taky. A je to Superstay 24 hodin color, prostě rtěnka, kde jakoby si dáte vlastně jednu stranu, ona je taková jako matná, pak si to přidete takovým jakože lipstickem a ona jako tak krásně se rozjasní a drží celý den. Úplně super záležitost, akorát, že já jsem ji tady nenašla, takže já jsem koupila v Ameru červenou, a tady se mi prostě neobjevila, jedině asi na internetu možná by byla, tam jsem nekoukala, šla jsem přímo do drogerky, nečekala jsem, že by to mohl být problém, ale tak zkusíme, když tak tu moji, co mám, která vlastně je to jako jiná barva, no, a tak můžeme zkusit pro porovnání. Takže jako první beru make-up od L'Oreal True Match, českou verzi neznám, vím, že americká je celkem oblíbená, ale já neznám ani jednu, no, takže pro mě to bude premiéra úplně, takže jdem na to. Jsem to na sebe vycinkla a už teďka vidím, že na mě ta bude asi jako trošku tmavá, tady ta verze, ale nevadí. Hele, je takový docela tekutej, olejovitej, tak uvidíme. Dala jsem tam zoom, abyste měli... No. Ale jako jo, hezky se s ním pracuje, to musíme říct. Tak,
Levou půlku máme, jo, levou půlku máme, jdeme na pravou půlku, tam teda vezmu americkou verzi, stejný make-up, americká verze, jestli se mi zaostří, už, hele, už to jdu kritizovat, jo, protože tohle to já úplně nenávidím, tady tohle to jako, to je otřes. Toto, já to nechápu prostě, buď ať to má pumpičku, nebo ať to prostě se dá nějak vymáčknout, ale ve skle, jenom jak si to prostě na, jako nalejváš, tak toto mě teda úplně, to není můj šálek teda čaje. No, konzistence se mi zdá jako podobná. Je taky takovej matnej, takovej olejovitej, nebo jak to popsat. Tak, uvidíme. Uvidíme, jak se s ním bude pracovat. A taky je takový olejovitý a to, ale jako dobrý, nepřijde mi tam jako nepřijde mi tam nějaký jakože markantní rozdíl v tom. Oba dva jsou takový jakože olejtý, to krytí mi přijde úplně stejný. A já dokonce jako upřímně nevidím ten rozdíl ani v těch odstínech, jo. Takže jako, to teda, nevím no, nezhledávám nějaký jako rozdíl. Možná taky třeba záleží, jak to funguje třeba s pudrem, jak to vydrží celý den a tak, ale za mě teda jako nevidím rozdíl. Dáme si oba dva na ruku. Když bych měla hodně rejpat a hodně hledat, tak mně přijde ta americká verze o malinko taková jakoby lehčí a taková, že jakoby se líp zasadí do těch, že tak nezvýrazňuje prostě ty pory a tak, ale to je úplně minimální rozdíl, jako když se podíváte na tu ruku, tak jako ta konzistence a tak mně přijde jako dost prostě jako podobná, stejná, takže jako nevidím tam žádný jako markantní rozdíl. Jdeme dál. Další adepty, na který jsem asi nejvíc zvědavá, jsou teda ty řasenky od L'Oreal Lash Paradise, protože ta americká tu teda fakt tam mě uchvátila. Tak dáme první americano, jestli nám tam něco zbylo ještě. Počkej, my máme, tady máme levá strana je česká verze, pravá americká, tak jdem na pravou. Tak, tady tu jsem si oblíbila, já mám jako výhodu tu, že já mám svoje řasy jako hustě, takže já je tak jako potřebuju jenom zvýraznit, prodloužit a tady ta prostě řasenka mě tam jako oslovila, ale těch vrstev já si dávám vždycky jako několik, jo, takže dávám si ty vrstvy tak dlouho, dokud nejsem spokojená. Tak, no, když se podíváte zblízka, musím se tady tak jako namířit, abyste to viděli dobře. Abyste ji viděli dobře. A na druhý oko teda dáme českou. Tak, jdem na to. Levá strana, česká verze, jo. A teda jako upřímně, abych pravdu řekla. Tak nevidím rozdíl. Tak, tady máte obě vedle sebe a jako teda upřímně já nevidím rozdíl. Já jako fakt nevidím rozdíl. Myslím si, že jako dobrý. Jediný co teda, tak to je ta, že ta americká verze teda, že tu mám trošku diskou, takže ta česká je nová, tak je jakoby vlhčí, ale jinak nevidím rozdíl. Zapomněli jsme na detail, tak se na ně mrkneme. Mají trošku každá jiný design, ta americká je taková jakoby v jedné barvě, měla tam teda ještě takovej zlatý rámeček, který už je odřenej, jak jsem jí tahala všude. Česká má takový ten, prostě jinak to napsaný, ale v zásadě ten obal se nemění, jo, takže já v nich teda upřímně jako na sobě takhle jako nezaznamenávám žádný jako jiný rozdíl. No, jdeme dál. Já si to pak smiju a dáme si ten druhý make-up a druhou řasenku, ale ještě než teda půjdu do koupelny si to umej, tak zkusíme teda ikonickou rtěnku od Maybelline, což je Superstay a
Nevím, já jsem ji teda v životě neměla. Vím, že když jsem se na Instači kdykoliv bavila o téhle rtěnce, tak měla strašně rozporuplný jakože názory. Někdo úplně nejlepší rtěnka na světě, super zkušenost, perfektní, jako už nikdy nic jinýho. A druhá strana zase, že to je hroznější, že se to drolí, jo, jedno s druhým, takže já nevím prostě. A jo, a kdo se mi ještě i psal, že tam je obrovský rozdíl, obrovský rozdíl jako v těch odstínech, že prostě stejná značka, stejná rtěnka, ale prostě co odstín, to jiná, kdyby kvalita, konzistence, výdrž a tak, jo. Takže vzala jsem růžovou, tak my teďka nebudeme porovnávat prostě jednotlivý ty barvy, ale porovnáme si jednu stejnou barvu každá z jiného konce světa. Tak pojďme. Tak, americká verze, pravá strana, jo? Pravá strana ode mě, takže zkusíme. Teďka se musím jako soustředit, protože moje natírání si jako rtěnky, to stojí za to. Já vždycky tak přejedu, masknu a jdu, ale když chceme půl a půl, tak to bude těžší, no? Tak počkej. Aha. Namalovat si rtěnku jenom na půl huby, to je teda docela od vás. No, není čas ztrácet čas. Jdeme se podívat na českou verzi, která je teda menší, má trošku jiný balení. Tak uvidíme, jaký bude vnitřek. Jdeme na to. Aha. A jsem si tam toho dala trošku víc. No, rtěnku mám na sobě, že bych teda zaznamenávala opět nějaký zásadní rozdíl, opět jsem nic nezaznamenala. Je mi teda na té hubě nepříjemná, to vám jako říkám. Protože to lepně jak zmiňo. Prostě ne, ani jedna strana mi není příjemná. Proč? Abych měla zlepenou hubu? To já lisknu. Podíváme se na ně detailně. Takže americká verze je teda větší, to už jsem říkala. Zjistím ty milimetry u té české. Dáme si ji na ruku. Podíváte na tu ruku, tak jako jsou ty barvy stejný, konzistence stejná, prostě přijde mi to jako fakt stejný, nevidím v tom prostě jako rozdíl. Zase tady můžeme potom hledat třeba rozdíl v té výdrži, já nevím kde, ale jako nevím, no. Myslím si, že jsou obě stejný. Trošku mě mrzí, že jsem nestihla denní světlo, ono i na tom umělým to může trošku ovlivnit, ale bavíme se tady o nějakých třeba jako zásadních rozdílech, jo, který já jsem teda doteďka nezaznamenala. Hele, sundám si teďka tu tlamu, tady tohle sto, a vrhneme se na další make-up, další řasenku a další rtěnku. Tak jsem to ze sebe teda zhodila, musím teda říct, že tahle ta rtěnka, ta jsou prostě jako sunda, to bylo teda docela voříšek, drží jak svině a jak trošičku, jako by se tak vstřebala, zaschla, tak už mi to jakoby nelepilo, už to bylo lepší, jo, ale každopádně ani tak mi nebyla na rtech příjemná. Ještě jedna věc, k těm věcem, který tady zkouším, tak dám určitě soutěž na Instagramu, protože jednak nejsem schopná to určitě jakoby využít všechno, takže budu ráda, když to zase udělá někomu radost dál a třeba si to můžete aspoň vyzkoušet vy, že když vám třeba pošlu tu americkou verzi, tak třeba si to můžete vyzkoušet vy sami na vlastní kůži, jestli tam teda ty nějaký rozdíly jsou nebo ne, nebo jestli tady kecám a pak můžete natočit reakční video, jak jsem tady prostě kecala, že to je prostě úplně 101. Tak, jdeme dál, hele. Dělám si stranu samozřejmě, jenom jsem chtěla říct, že ať sledujete ten Instagram, bude tam soutěž o ty věci, které tady zkouším, takže tak. A máme tady další teda pokusný dva králíky, je to make-up Maybelline Fit Me a jdem na to. Udělala jsem změnu, dala jsem si to, tak jsem si to na sebe napiplala, takže hele, znova, levá strana, česká strana, pravá strana, americká strana, jo, takže jdem na to. Dala jsem si to už na sebe, abych si to mohla hned zapracovat. Každopádně ten make-up předtím jako nebyl vůbec špatný, jo, nechci ho tady rozhodně hanit.
jenom já mám prostě, nevím, nějak úplně, jako že by mě to oslovilo, uchvátilo, už mám asi tak jako svoje, ty svoje oblíbence, takže, ale vím, že třeba tenhle ten make-up je hodně, hodně oblíbený, tak uvidíme, jestli konečně teda to můžem zhejtit a zaznamenáme tam nějaký jako konečně ten rozdíl, já to furt čekám a furt nic. Tak, levou stranu máme, na té kameře teda vypadá, že jako jsem úplně bledůka, ale v reálu to mám jako normálně hezký, jako stejný s krkem, tak nevím, a uvidíme. Tak jdeme na tu pravou a uvidíme. Každopádně musím teda samozřejmě zhejtit hned zase tu americkou v tom, že tam nemá jako tu pumpičku, že to zase jenom ve skle. A není to prostě, že se to nedá vymáčknout, no já jsem na to jako, to mě hrozně u těch make-upů tady to vadí, no. Že vždycky ten aplikátor prostě bych chtěla mít jako... Tak, mám na sobě nanesený teda obě dvě půlky, tahlensta teda, počkej, teďka to mám zmatek, tahlensta byla česká, tahlensta byla americká, jo. Na tom osvětlení to mám, já mám hrozně to osvětlení, ale vypadám tam úplně jak mrtvola, ale v reálu to tak fakt jakoby není. A jakože opět nemůžu zaznamenat rozdíl. Podíváme se na ně zblízka, na ruce. Když se podíváte na té ruce, tak ta konzistence je stejná, ta americká verze se mi zdá taková olejovitější, taková jakoby, ta česká prostě se mi zdá malinko, o něco malinko hutnější než ta česká, ale jako jinak v zásadě nevidím žádnej markantní rozdíl, opět a zase, jo. To nevadí, jdeme dál, třeba nás nesklame Maybelline Lash Sensational, třeba tam prostě bude nějaký brutální rozdíl. Tak, jdeme na to. Jako první česká verze, mám tam Very Black, tak jestli to nebude Very Black, tak uvidíme, jo. Tam to zase je Deep Brown, nebo co to je, tak uvidíme. Aha, hezky to točí. Já teda upřímně úplně bytostně nesnáším tyhle ty silikonové kartáčky. Ale jsou výjimky, kde to jako zvládnu. Ale ona ty řasy nádherně jako prodlouží, ale přijde mi, že je to jako málo zahustí. Ale jinak jako je dobrá. Vůbec jako s ní nemám problém. Jdeme na druhý oko, takže máme americkou Lash Sensational a ta teda jako by měla být hnědá, hodně tmavě hnědá, ale mně přijde stejně, že je černá, takže spíš se zaměříme na tu, aha, tady to je trošku jiná ta konzistence teda. Přijde mi ta konzistence taková hustější. Mám na sobě obě dvě, můžete to omrknout, doufám, že to dobře vidíte. A jestli vidíte nějaký rozdíly, tak možná mě můžete třeba zkusit napsat do komentáře. Já sama na sobě jakoby ta americká mě přijde taková jakože hustější, že ty řasy a jako víc zahustila. A ta vlevo, ta česká mě přijde jako, že zase krásně prodloužila, ale že není taková hustá. Můžete posoudit sami, no. Mrkneme se holkám zase na detail, jo? Pojďme se podívat na ty kartáčky, které jsou úplně stejný. Tak, make-up máme, řasenku máme a poslední nám tady zbývá teda ta rtěnka Superstay 24 hodinová prostě výdrž, jak svině. Já mám tuhle tu hodně naskoušenou, takže bych to udělala tak, že si dám na celý rty tu červenou, kterou mám z Ameriky a zkusím jakoby to nějak porovnat s tou růžovou, kterou už mám dlouho a vím, jak se chová, vím prostě jaká je, jdem na to.
Tahle startinka vlastně funguje na tom principu, že si nejdřív nandáte tu červenou, ona tak trošku jakoby zaschne, právě lepí... lepí právě úplně stejně jak ta matte ink, ta super stay. Ale tady ještě s tím rozdílem vlastně, že si tam hned na to, nebo hned jak to trošičku zaschne, si dáte tenhle ten balzám, nebo jakoby ten druhý krok. A já ji mám ráda hlavně z toho důvodu, že vlastně tenhle ten krok... Aha, to je super, no. Tenhle ten krok udělá to, že vlastně máte, udělá to jakoby lesklý, takže máte ty rty lesklý a vydrží úplně prostě dlouho jak svině. Fakt můžu s tím jíst, pít všechno, jasný, že se to trošku jakoby ojede, jo, ojede se to, ale vydrží, fakt má krásnou výdrž, no. Každopádně už teďka vím, že tuhle rtěnku si nechám, protože má nádhernou barvu, má jako krásnou tu červenou, fakt je krásná. A já jsem tady s těma rtěnkama hrozně spokojená a prostě tady tuhle si nechám, no. Každopádně budete se divit, ale nezaznamenala jsem žádný větší rozdíl, takže jako já nevím, hele, já se trošku teď jakoby voilà, trošku jsem to doladila jenom k té rtěnce, ještě jsem dala linečky, trošku jsem to dotáhla, aby to hezky vypadalo, ta rtěnka je, to je super, to je super. Tak, nějaký výsledek, hele, co se týká mě samotné, tady z toho našeho výzkumného vzorku, jsem nezaznamenala žádný markantní rozdíl, abych mohla o nějaké té věci říct, ježišmarja, ta stojí úplně za hovno oproti Česku nebo oproti Americe, není tady nic, že bych zaznamenala nějaký fakt jako markantní rozdíl, jediný co, tak třeba u těch make-upů jsem trošičku zaznamenala třeba jinou konzistenci, ale to je úplně jako píť pídě, rozhodně to není jako nějak brutálně rozeznatelný. Takže rozhodně nechci popírat to, že třeba v rámci Evropy nebo celkově v rámci celého světa se ta kvalita těch produktů může lišit. Samozřejmě, že jo. Já jsem si toho vědoma i s, jako třeba s jídlem, to si pamatuju, že jsme taky už hodněkrát řešili, že třeba já nevím... některé věci třeba se sem dováží jakoby v horší kvalitě, nebo že se to i říkalo, že vlastně Česká, nebo říká, že Česká republika je takový smetiště té Evropy, že to jídlo se sem dováží v horší kvalitě, ale upřímně po nějaké tady pětileté zkušenosti v Americe, i třeba co se týká toho jídla, si myslím, že dneska jakoby ta úroveň nějakého toho sortimentu v obchodech, ať už se to týká jídla, kosmetiky nebo něco, je úplně někde jinde, dá se koupit, jasný, nakoupíte sračky, ty nakoupíte všude, ale dá, pokud prostě chcete, tak si koupíte prostě dobrý kvalitní jídlo, koupíte si dobrou kvalitní kosmetiku v péči o tělo, o vlasy, cokoliv, jo. Já se přiznám, že my, když jsme odjížděli do Ameriky, tak já jsem nebyla úplně tak moc mrtvá, nebo moc zapálená do nějakého jako líčení a kosmetiky, jakože jo, vždycky jsem se prostě malovala a tak. No ale nebo to takový hardcore jako teď, jo, rozhodně jsem v tom neměla tisíce v tom, té kosmetice jako teďka, valila jsem si Avon a tím to nějak jako by tak pro mě skončilo, vyšší level bylo Mary Kay, jo, takže asi takhle, tak nemám úplně to srovnání, jak to tady třeba vypadalo před těma 5 rokama, nebo já nevím, jak se ten sortiment třeba změnil, ale trošku mě mrzí to, že třeba když jsme v té Americe žili, tak jsem točila storíčka, že točila jsem vlastně i z obchodů různý videa a bombardovali mě holky od rána do večera tím, že prostě se tady neoblíknu, že tady na sebe prostě nesečenu nic ve své velikosti, že i ta kosmetika, no to tady neseženeš, to tady prostě úplně jako... Já jsem pečekala, že jako sem přijedu a budu úplně v prdeli, takže já nakoupený zásoby všeho prostě z Ameriky a tak, že tady jako nic nebude, že to bude úplně jako šmankotek, co kam já, kam mi to jedem. No a nakonec to dopadlo tak, že prostě já tady jdu do drogerky a stejně nejsem schopna odejít s prázdnou, jo, takže myslím si, že... zásobení jakýchkoliv drogerií a všech e-shopů, Sephoraným, všeho, co vás napadne, je odpovídající tomu, že jsme prostě malinká tady zemička, myslím si, že máme jako kurevský dobrý výběr a pochopitelně to nemůžeme srovnávat s Amerikou, která je úplně obří, kde je miliarda prostě lidí, tak je pochopitelně jasný, že tam bude ten sortiment rozšířenější a tak, jo, ale prostě na to, co člověk potřebuje, když se potřebuje hezky oblíknout, pečovat o vlasy, o pleť, o všechno, tak tady je dostatek úplně
úplně všeho, ještě bez ohledu na to, že vlastně ty možnosti jsou takový, že kdykoliv jsemte na internet a můžete si klidně objednat něco tady z Cult Beauty a já nevím, co jsou Angláni, Look Fantastic, Angláni, já nevím, takže myslím si, že naše možnosti jsou dost neomezené, neomezené možnosti máme. Takže mě vždycky úplně vytáčí věc, když vidím na Instagramu, no ježiš, tady ta paletka, to tady není, to je jenom pro americký trh a já nevím co. Trošku mi to přijde, že prostě ty lidi potřebují mít něco extra na tom Instagramu, aby měli něco, co ostatní nemají, aby si možná tím vykompenzovali nějaký třeba své vnitřní problémy. Ale myslím si, že prostě pokud fakt se chcete hezky nalíčit, tak je tady velký výběr úplně všeho. A pokud třeba jste sběratelky paletek a tak, tak je podle mě dost na palici se rozčilovat nad tím, že tady tahle paletka tady není, že to je jenom pro americký trh, jo. Tak pochopitelně, když třeba někdo něco sbírá, tak asi by byl dost naivní, kdyby to všecko posbíral tady ve své zemi, kde to má jako dostupný, jo. Tak v tom i dělá tu jak to mám říct, tu paletku jako víc limited, když to třeba je jenom pro nějaký trh, jenom pro Anglány nebo pro Ameriku, tak jasný, že pak má pro nás třeba jako větší cenu, ale já už tom vidím takovou spíš jako rozežranost, no. Takže tak, toť můj názor. Jdeme si vylosovat toho výherce. Tak hele, jdeme na vyhlášení soutěže, budu tady dolovat ve vašich komentářích u posledního videa, někam zapíchnu prst a to bude znamenat výherce, jo? Takže teď a je to Lucie Gulová, ahojky, brala bych videjko váš víkend v ČR, co děláte v době covidové, na kalendář už mám nachystané místo, tak snad budu mít štěstíčko, ale tak ti to vyšlo ti to, takže Lucinka Gulová vyhrává kalendář a to bude teda z mé strany všechno. Nezapomeňte další video, teda budeme mít téma partnerské vztahy, pokud vás cokoliv tomu zajímá, tak pište do komentáře, odběr si dejte na Instagramu, ať jste v obraze ve veškerém našem dění. No a to bude všecko, mějte se krásně a pipky a pipiňáci, spojte se! Mua, čau!